Dobrý večer, vážení diváci, vítejte ve VIP světě, což je pořád o celebritách. A první věc je celebrita, která se jmenuje Jaromír Soukup. Ano, podle nějakého výzkumu mám 93% známost mého jména. To znamená, lze očekávat, že zhruba 9 lidí z 10 mě zná. Nebo takhle nějak kdo z nich na mě má pozitivní nebo negativní názor, to nevím, ale jsem velmi známý. Televizní kanály je další věc, kterou máme v nějaké nábožné úctě. Já vám to vysvětlím. Teď mi začali nadávat, nebo jsem někde zachytil na sítích nebo nějaký články bulváru, že jsem si sem v sobotu pozval šopaholik Adel, jo, což je instagramová nebo tiktoková taková hvězdička. Ona sem přišla tady 15 minut, jsme si tady povídali. Já jsem se ptal, co je záč a co dělá. Ona mi v zásadě nedokázala srozumitelně vysvětlit, co dělá, mimo toho, že byla trochu jako zmatená. Pustil se do mě nějaký pan Vojnár, to je ten podivín, jak dělá manažera, jaký musí pánovi jménem Griloty a taky manažera nějak Dominiky Gotový, pak už nevím, co dělá. Jo, chvilku chodil s Lucí Vondráčkou, než ho poslala k šípku nebo do, do šípku se říká, ne, do, to nemůžu říct, se říká, do, pr... a k šípku, jo. A že prej zneužívám chudinku šopaholik Adel, která je jako psychicky nevyrovnaná, což nevím. Já bych vám chtěl vysvětlit, že kdybych mohl si ji pozvat znovu, tak to udělám, protože nevidím důvod, proč. Televize není žádná posvátná kráva, když na internetu, na Instagramu, TikToku, různých sociálních sítích může vystupovat pro prostě tisíce lidí, kteří ji sledují, protože je zajímá. A ty důvody, proč je zajímá, jsou mi celkem jedno. Ona nepochybně provokuje a na ty svý takových hlouposti a provokacích si postavila známost. Jo, kdyby ta známost nebavila, tak to prostě nedělá. Já si teda myslím osobně, že není moc chytrá, ale rozhodně není úplná Uh, nesvéprávná osoba, když to řeknu takhle. Jo. Uh, nepochybně teda toho moc nepobrala, ale nesvéprávná není. Moc dobře ví, co jí nese peníze a lidi zajímá. Upřímně nevím, proč by televize měla být jako úplně výjimečný kanál, než jsou třeba sociální sítě. No tak. Dobře, sociální sítě máte na mobilu nebo na počítači, tady máte televizi, která je obrazovka, obrazovka na zdi, nebo jak máte udělanou televizi, nebo postavená na nějakým televizním stolku, ale je to pořád kanál na informace a zábavu jako každý jiný, že jo? Už dneska umožňuje takový ty modernější přístroje si pořady pouštět zpětně a tak, tak nevím, proč bych se měl odlišovat. A pana Vojnara pozdravuju. Kdože to je vlastně, paní Jo, to je tenhle, jak chodil s úzkou Ondráčkou, což byl jeho životní zásek, že jo? Protože tím se stal slavným a dává mu to právo se vyjadřovat třeba ke mně. Ale víte co? Orel much nelapá. Tak a další věc, kterou vám chci říct. Dneska umřel Lubomír Štrougal. Já jsem ho schválně dal do VIP světa, protože do politiky nepatří. Lubomír Štrougal byl komunistický uh, předseda vlády a ministr vnitra a tak. A bylo mu 98 a dneska zemřel. Já teda pro něj uh, slzy úplně neroním. Uh, byl to prostě bolševický pohlavár, samozřejmě starý pán. Ale o to víc mi přijde divný, že my jsme ty komunisty, který nechali zavraždit jako spoustu lidí třeba na hranicích při pokusu opustit socialistickou vlast, jo. Před tu nepo, ne, nepohnali, jo. Toho ještě loni, chtěli nějak obžalovat, nakonec zjistili, že už toho není schopný, aby to chápal, jo. Že už byl tak starý a senilní, že už to nechápal, dneska umřel. A s tím vyrovnáním s komunistickou minulostí je to prostě přesně takhle. Mysleli jsme to dobře a dopadlo to jako obvykle. Tak a další zpráva z VIP světa. Hokejisti by se neměli pouštět do podnikání. Hokejisti většinou, když jsou dobrý hokejisti, tak vydělají strašně prachu. Jo. Roman Čechmánek, Michal Sýkora, Dominik Hašek. Tyhle ty tři spojuje to, že to byli mistři světa v hokeji. Konkrétně Michal Sýkora, byl mistrem světa v roce 1996 a 2000. Dominik Hašek byl brankář Zlatých ho hochů z Nagána, Roman Čechmánek, mistr světa. Všechny ty tři spojuje nejen hokejové mistrovství, ale taky jako průšvihy v podnikání. Jo. Jediný, kdo z toho vyklouzl bez bankrotu, je Dominik Hašek, který tak jako neúspěšně zkoušel Ob, to oblečení sportovní, jmenovalo se to Dominátor, to byla jeho značka, to se mu nepovedlo. Pak zkoušel ten nápoj Smarty, což měl být něco mezi limonádou a nápojovým nebo tím energetickým nápojem a tak. To se mu taky nepovedlo, to už zavřel, ale peněz mu zůstalo dost. On taky z nich pravděpodobně těch peněz vydělal nejvíc. Roman Čechmánek, te zkoušel podnikání v nějakém mini pivovaru. Jo? On si zřídil hotel a mini pivovar a, a chtěl dělat turistiku já nevím, jestli jako pivní turistiku nebo tak, ale to se mu nepovedlo, zbankrotoval. Dokonce byl stíhán policií a soudy, měli dovězení, nakonec toho vyklouzl. A teď se ukázalo, že Michal Sikora, ten se taky pustil do podnikání a pravděpodobně z nich jako dopadl nejhůř, jo. Uvidíme, jaký to bude mít konsekvence, ale jeho firmy, přestože byl dvojnásobný mistr světa, přestože měl 270 zápasů v NHL, jo. Tak skončili v bankrotu, jsou v konkurzu už od loňského roku. A těm věřitelům podle toho, co tam přihlásili, jo, to se dělá tak, že soud vypíše konkurzní řízení a tam se přihlásí věřitele se svými pohledávkami. Tak ty věřitele jako nároku 200 milionů. Údajně největší průšvih, který udělal, bylo obchodování s komoditama, konkrétně se zlatem. Já přesně nevím, jak se ze zlatem dá prodělat 200 milionů, ale zdá se, že Michal Sýkora to dokázal. Tak prosím vás. Jest, jestli mě kouká je známý hokejista, jo, který třeba má na kontě 50 milionů z úspěšní hokejové kariéry jo, a říká si, že by z těch 50 milionů mohl udělat 100. Myslím vás, nechte toho. Uskrovněte se. Místo dvou Ferrari si kupte jenom jedno. Nechte si těch 50 milionů, aspoň vás nezavřou. Podívejte se na Čechmánka ze Sikoru, jak dopadly. Tak na to nezapomeňte. Tak a teď smutná zpráva, kterou jste určitě zachytili. O víkendu zemřela Naděja Urbánková. Ve věku 83 roku odešla Naděja Urbánková. Ona se dlouhodobě potýkala s nádorovým onemocněním a rakovinou prsu. Teď se potýkala s problémy s souvisejícím s covidem, s těžkým průběhem. Oni ty dvě věci asi spolu souvisely, nevím. Každopádně Nadia Urbanková zemřela ve 80 letech. Nadia Urbanková měla strašně bezvadný život. Ona byla ikonická zpěvačka a herečka 60. let a 70. let. Taková ta, takové té radostné doby krásných písní Nadia Urbankové, Helny Vondráčkové, divadla Semafor, Suchého ze se Šlitrem. Jako jedna z mála těch úspěšných zpěvaček dokázala jako prorazit v herectví, kdy nehrála sama sebe, rozumíte, spousta zpěváků hraje sami sebe, jo. Já nevím, Helena Vondráčková ve filmu Jen ho nechte, ať se bojí, hrála zpěvačku jako sama sebe. Naděja Urbánková byla skutečná herečka, jo? nebo Karel Gott e, říkal, já jen čekám na filmovou roli. Já jsem jich dostal spoustu, ale všude mám hrát sám sebe. To nechci. Nadia Urbánková tohle to dokázala. Měla pohnutý život. Mimochodem málo se ví, že ona 8 let na Pražském Smíchově žila s Josefem Abrahamem. Josef Abraham se začal scházet s Libuškou Šafránkovou a de facto Nadia Urbánkovou opustil. Ona aspoň to se tradovalo, že nesnášela Libušku Šafránkovou a vlastně pořád milovala Josefa Abrahama. Možná, protože k němu měla hrozně vlídný vztah a hezky o něm mluvila, zatímco strašně ošklivě mluvila o Libušce Šafránkové, no tak bude by nemluvila, když byla přesvědčena o tom, že ji odloudila lásku jejího života. Měla za sebou také vzestupy a pády. Po roce 1989 se krátce, nebo na, skoro na pět roku, odstěhovala do Švýcarska za česko-švýcarským podnikatelem, kterého se také vzala, jmenoval se Havlík a ten na ní připravil jako boudu, jo. Oni si založili nějaké firmy tady, eh, tehdy v České republice, no, v Československu, pak v České republice. Ty firmy si vzali úvěry a eh, pan Havlík eh, nad Urbánkovou v tom nechal. Ona všecko splatila, ale samozřejmě tyhle ty těžké rány osudu na ní zanechali stopy. Já na ní budu vzpomínat jako tu, tu radostnou tvář s těmi výraznými brýlemi 60. 70. let a těma krásnýma písničkama. No tak, tak no. Jo a prosím vás, dneska je 6. února. Dneska slaví narozeniny Jan Svěrák, je mu 58 roku. Jan Svěrák je synem Zdeňka Svěráka, je slavný český režisér a režisér také Oscarového snímku Koliat. Tak všechno nejlepší, pane Svěráku. Jo, a Aleš Valenta, ten český olympionik a olympijský vítěz ve skocích na liží, v té lyžařské akrobaci, slaví padesátiny. Toto letí. Jo, a 6. února roku 1952 se stala královnou britského impéria Alžběta II. No tak to je z těch výročí dneska úplně všechno.